Ahoj, to jak jsem se narodil, to už víte. Teďka vám ukážeme první měsíc na světě. Pozoroval jsem zbytek stáda a trénoval jsem své rychlé nohy. Zkoušel jsem, co všechno zvládnu. Nebyl jsem jediný, moje mamka byla taky šťastná a pořádně mě ukázala, co v ní je. Nevěděl jsem, co to ta mamka vlastně dělá a ona se válela. A tady už jsem poprvé s ohlávkou na vodítku a ukazuju se zbytku stáda. Můj strejda Kuba a teta Zumba byli hodně zvědaví. A máma byla v pohodě, ta v klidu žrala. Tady jsem zjistil, že jsem přivázaný a to se mi fakt nelíbilo. Běžel jsem se schovat k mamce. A jelikož už jsem větší, tak už mě pustili do ohrady s babičkou a s dědou. No, máma mě pořádně hlídala, hrozně se o mě bojí. Tady jsme se šli podívat na louku a já jsem si tam pořádně zaskotačil. Máma si mě chrání, tak se to učím od ní. Učím se jíst cenu a všechno ochutnávám. Je to zajímavé na tom světě. Ale nejlepší je maminky míčko. Na to nic nemá. Jen už mám zuby. Teď mi maminka nechce tolik dávat míčka, protože ji občas kousnou. Ale je to mňamka.
byl velký strejda s náma. Moje máma neví, jestli ho má ráda, nebo jestli ho přímo nesnáší. Takže chvíli se takhle mazlej a pak po sobě jdou. Je to docela zábava. Nejradši se takhle válím. Pak stanu, projdu se a zas jdu jíst. No, už je ze mě docela velký kluk. Zkouším už je travičku, ale je fakt dobrá. Taky už umím pořádně rychle běhat a nohy už mě poslouchají. A na ohlávce už mi to jde perfektně, ale taky jsem zjistil, že umím jít na zadní, tak to furt zkouším a jsem vzteklej. Jsem v tom fakt dobrý, koukejte. Tady už mě mamka nechá, abych se šel podívat na babičku. A podívejte, já už jsem skoro vysoký, jako je ona. Tady se zase ta moje máma válí, nechápu, co na tom vidí. Tak já zdrhám za ní. Tak zase příště, až mě budou 2 měsíce.